Pozdrav pánu hospodáři. Pozdrav pánu. Poslední snop spolene sem. Pánu Bohu děkujem. Z úrody tvé hospodáři upřímně se radujem. Přejeme ti hodně síly, aby každý další rok příroda zas štědrá byla. Šťastný byl tvůj každý krok. Chasa tvoje pilná byla. A tak s tebou společně při muzice zatančíme. Mít se budem báječně. Kdyby spěla na pane osvětlec, to má jenom na velkém jalec. Nebudeš má, není možná, a někdy to má jenom vás.
Co tomu říká Zdeněk, jaká je teplota? Ano, zdejší bachař. A když je start, tak se musíte připoutat. No tak, aby to bylo jasný. Máte každý svůj spolu.